Dámy a pánové, vážení přátelé, naším dnešním hostem je šéf Národního parku Šumava Pavel Hubený. A mluvíme o tom, že vlastně tenhle příběh nemá konec, že za 20 minut to nemůžeme zvládnout rozklíčovat, protože se to nepodařilo ani za těch 30 let na Šumavě, viď, Pavle, aby vlastně se podařilo sloučit zájmy přírody, lidí, parku, obcí a tak dále. Jak to vidíš vlastně po těch 30 letech, co na Šumavě seš? Protože ty vlastně jsi byl nejdřív šéfem HKO 20 let, teď jsi už skoro 10 let šéfem parku. Takže kdo víc má zkušeností než ty? Hele Michale, ono je 60 let, ale to se netýká té mý osoby. Jo. 60 let existuje chráněná krajinná oblast. To znamená, že máš 60 let od toho okamžiku, kdy vlastně ten stát řekl, tak tohle s tou území teď budeme chránit nějak. Pak uplynulo, že o nějakých 30 let, kdy přišlo na to, že teda uděláme ten národní park a po tom národním parku, když jsme ho zřídili, tak jsme ještě možná 15, možná skoro 20 let tápali, jak ho uchopíme. Jo. Ale ať vezmu těch 60 nebo těch 30 let, tak jasně, že spousta věcí ještě není úplně dořešená. Tak je to příroda a jsme to my lidi. Ta interakce prostě se vyvíjí, ale myslím, že se ochrana přírody i Šumava, i obyvatele a i návštěvníci, kteří na Šumavu jezdí, změnili a že se strašně posunuli. Všechno se to posunulo a z toho hlediska to, co já dělám, to znamená ochrana přírody, se to posunulo fakt k lepšímu. Z toho máš radost. Mám z toho velkou radost. No já se na to ptám právě na to tvoje hodnocení, protože nejdřív jsem si myslel, že to tričko, který máš tady na sobě, že je vlastně o tobě, víš? No. Protože ty máš to výročí, který by k tomu šel. Jo. Ale žiju. To je stejně jako HKO, viď? No, je to tak. HKO slaví 60 a ty taky. Je to tak. Takže na to se právě ptám, co jsi si myslel vlastně, když jsi na HKO přicházel těsně před revolucí. A co si třeba myslíš dneska o Šumavě? No tak to mi bylo 25, tak to jsem si myslel, že to strhnu a že prostě lepšího ochranáře na Šumavě nikdy neviděli. A oni mě z toho brzo jako kolegové vyvedli a ta realita, že jo. Ale jo, tak já jsem nastoupil v roce 88 na HKO v Sušici a to si asi dojíš představit, že tehdy ten náhled na ochranu přírody byl prostě jiný. Jako půlka Šumavy byla zavřená, že jo, nikdo tam nemohl, ani my jsme tam nemohli. To musel být člověk vyzkoušený, musel být nějakým speciálním seznamu. A to je jedna věc. Druhá věc je, že prostě ten socialistický stát, že jo, ten pro něj byly klíčový nějaký takový ta soběstačnost, to plánovitý hospodaření, jo. Že jo, takže kdo řekl, Ježíš Maria, tadyhle tu bažinu přece nebudete odvodňovat, tak byl vlastně trošku protistátní. Jo, rozumím. A nebylo to úplně jednoduché. Jsi byl škůdce socialistického hospodářství. No, ale oni mě platili za na druhou stranu, jo. Já jsem byl opatrný škůdce socialistického hospodářství, ale jasně, že nás se tam sešlo v roce 89 v té Sušici jako takových trošku jako rebelů víc, ale oni by nám to rebelení fakt jako, kdyby nebyla revoluce, tak oni by nám ho zatrhli. Jo. To by bylo fakt jako špatný. Tehdy dokonce si i pamatuju v tom roce 89, že přijela nějaká delegace z Plzně a říkali, svolali si nás a říkali, že stojíme takhle na druhé straně barikády, že chráníme moc přísně tu přírodu, že jako to nejde zakazovat nějaký rekultivace. Hospodářský věc. To se musíme zpamatovat. Jo? A dali nám jako rok nám dal jako time, že jestli se to nezmění, tak ať očekáváme nějaký problémy. Takže nás ta revoluce vlastně zachránila a hlavně strašně nahodila ten rok 89, protože se otevřel svět, že jo. A my, co jsme si tak jako v duchu říkali, protože v těch 80. letech se říkalo, to by bylo fajn, kdyby v té HKO se vyhlásil národní park někde, jo. A říkalo se to jako tajně trošku. Jo. A teď to najednou jako, teď přišlo, vzniklo ministerstvo, že prostě řeklo se, tak Šumavový park, tak řekněte, co o tom víte, uděláme to podle toho, tak to byly hádačky hrozně. Ale bylo to naprosto skvělý a všechno to se to posunulo dál. Trošku problém byl, že ani ty ochranáři, ani ty lesníci
nevěděli o té přírodě Šumavy toho moc. Tím, jak byla vlastně dlouho zavřená, jo, tak se tam každý moc, jako moc nedostal. Občas se někdo někam dostal, tam něco zjistil. Ale vlastně žádný moc podrobný analýzy toho se nedělali, jako monitoring, jako ho dneska známe, sledování toho, co se tam děje. Jo. To tady neexistovalo. Takže vlastně my jsme chránili a my i ty druhý, kteří to chtěli chránit třeba jinak než my, tak jsme všichni pracovali s takovýma mýtama trošku, jo? S takovýma jako modelama, jako jak si myslíme, že to asi je. No, ale příroda nás vyučila, ona nám ukázala, jak to je a pořád nás učí. Ty jsi to sice nestrhnul, jak jsi si myslel na začátku, že to strhneš, ale posunulo se to teda obrovsky dál. A když takhle o tom mluvíš, tak mi to připadá, že vlastně ten příběh Šumavy a ochrany přírody na Šumavě, že to je vlastně v malém takový příklad toho, jak to tady probíhalo vůbec v republice, protože taky jsme měli v roce 90 v hlavě spoustu mýtů, představ a taky jsme spoustu věcí nevěděli a vyvinulo se to úplně různě. A jakoby ta Šumava trošku kopírovala vlastně tu divočinu, která tady byla třeba v 90. letech. Jo, a teď se to pomaličku dostává do nějakých srozumitelnějších kolejí a možná, že už si ty tábory taky víc začínají rozumět, že už se lidi nepřivazují ke stromům a tak dále. Hele, já doufám, že to, že ta doba toho, toho emocionálního pnutí, že přerostla, ona nezmizela, ale jako emoce máme pořád, že jo? Ale přerostla do něčeho, co už je víc jakoby porozumění. A je to, já si myslím, že za to hlavně může si sama příroda. Jo. Protože ona sama ukazuje, jak to vlastně dělá, což jsme předtím nevěděli. Jo. A my jsme schopni už na to nějakým způsobem reagovat. Pravda je, že oproti té době předtím, my jsme se hodně věnovali, a já teda to chci, aby se to dělalo hodně v parku i v Chákao, aby se sledovalo to, jak se to chová, abychom měli prostě monitorovací plochy a tam pořád měřili, furt dokola sbírali data a zjišťovali, co se tam děje, jak, kam se to posouvá, co se tam vlastně odehrává v tom prostředí, který jsme schopni změřit. A to se ukazuje, že je strašně důležitý. Ono to sice přímo ty znalosti toho, jak se to chová, vlastně tu emoci úplně neovlivní, protože emoce ti zůstává furt stejná, že jo? Ale promítnou se ti přes to vědomí do toho vnitřního pochopení. Takže když já to dneska vidím u spousty lidí, oni tam přijdou a říkají, to je jako pod těch stromů mrtvých je tady hodně, to není jako hezký. Ale já vím, a už třeba řeknu, já vím, jsou v tom ty houby a ty brouci, co potřebujete, já tomu rozumím, jo. Jo. Ale jo, není to hezký, jo. Takže už je to v tomhle stádiu a to si myslím, že je úplně skvělý. To je prostě správný stádium. To už je tak, že nejen, že jsem pochopil, co se tam děje v hlavě, ale už jsem schopen se s tím nějak srovnat a vlastně přijímám tu hru s tím, že jsem zvědav, jak to bude pokračovat. Ale ten pořad náš se jmenuje Ztráty a nálezy. A protože jsme si řekli, že na Šumavě funguješ takhle dlouhou dobu, tak můžeš asi to hodnotit, co se ti třeba povedlo, nebo pod tím vedením se povedlo, nebo nepovedlo. Co by si řekl, že jsou ty klady a co naopak vidíš, že by ještě se třeba mohlo podařit buď tobě, nebo dalším? No mě spíš prvně napadají ztráty. Jo? Jako ztratil jsem asi nějaký kamarády, to je tak pravda. Z různých důvodů, ale tak s tím někdy jde. Nálezy pro mě osobně je to, co jsem prožil doteďka na Šumavě, je velice obohacující, protože zaprvé, to, co jsem si myslel, že se asi bude v té přírodě odehrávat, to se tam odehrává. Odehrává se to tam, ale trochu jinak, než jsem si myslel. Mm-hmm. To znamená, a v různých variantách. Takže je obohacující to vidět ty varianty. Další věc je, že mi to vnuklo takovou víru ve vesmír. Protože já nejsem úplně věřící člověk, já v tom zatím prostě nehledám Boha. Já si to chci pochopit sám uvnitř po svým
A ta příroda, a mám pocit, že ta příroda dělá všechno pro to, aby mi to pochopení umožnila. Ona mi dává ten optimismus toho, že ten život pořád nějak existuje, přelývá se z jednoho do druhého, že mrtvola je součást života, že jsme všichni součástí nějakého celku, který se prostě jen takhle točí. A našel jsem si v tom vlastně i vysvětlení, takový nějaký vlastní vysvětlení reinkarnace. Ano, prostě všechno se reinkarnuje. Jo. Na Šumavě určitě teda. A jasně, že ty výsledky ty reinkarnace nejsou takový, jaký bychom třeba my chtěli, nebo jako bych já jako individuum chtěl, ale vidím, že moje individualita prostě je pomíjivá. Ale ten proces je trvalý, možná nekonečný. Pavle, ty nemluvíš jako státní úředník? Zaplať pámu. No to bude tím, že v tobě je těch poloh víc, že jo? Protože musíš být striktní úředník, který přesně dodržuje věci a zákony a tak dále. A na druhou stranu bych řekl, že ten fenomén Šumavy zpracováváš i jako literát a malíř, protože když jsem si hledal Pavel Hubený, tak na mě nejdřív vyskočilo spisovatel. No jo, to jsem myslel, že budu. To bylo z roku 92, Skleněné srdce. No jo. No tak já jsem si myslel dřív, že budu se spíš živit malováním a psaním, než ochranou přírody. A vlastně je to jinak dneska. Teď jsem na Štětce jsem nasáhl už několik let, musím říct. Vážně? Jo, to je. A navíc vidím, že jsou lidi, kteří to umějí mnohem líp než já. Ale to nevadí. Jako ta epizoda s psaním a s malováním jako souvisí s tím poznáním toho. Protože vždycky jsem psal a maloval vlastně o Šumavě. No a myslíš, že se k tomu zase dostaneš? Důchod se blíží. Důchod se blíží a těším se, už jsem si domlouval, že mi děti k narozeninám něco dají, abych mohl malovat. Tak. Možná, že z jazykové by řekli, že nemaluješ, protože na té Šumavě není co malovat už. Jenom ty mrtvoly suchý. To sice není k malování. No, já doporučuji, aby si sem pozval Adama Kašpara, mladý kluk, akademický malíř, který maluje spoustu věcí, hmyz, hvězdní oblohy, šutry, ale taky maluje pralesy. A když jsem s ním byl na Šumavě a byli jsme v takovém lese, který je jakoby počínající prales vlastně. Ta kontinuita pralesa byla přerušená a on tam teďko nějak, ale už se tam prostě 30-40 let nic neděje. A on se na to koukal a říkal, dej se mi to líbí. Tady nejsou ty stromy mrtví. Jo? Takže oni jsou potřeba. Jak říkám, to je k té harmonii, to nezbytně patří. A co ty si o tom myslíš jako sám za sebe, ne jako z pozice státního úředníka, který má Šumavu na starosti, ale z pozice člověka, který teda Šumavu miluje a žije na ní nebo s ní vlastně celý život, tak je to pro tebe ten cíl, že kus Šumavy a čím dál tím větší kus bude ponechaný sám sobě, tak ty to vnímáš jako ten cíl, který jsi si vlastně určil v minulosti a teď se k němu vlastně blížíš za to desetiletí? Ne, já to spíš vnímám jako takovou nabídku. Jo. A něco už jsem o té Šumavě přečet i jako o minulosti a snažím se nastudovat, co jde nejvíc z toho. A na Šumavě je zvláštní to, že ona pořád jakoby osciluje mezi tou civilizací a tou divočinou. Když se koukneš na co víme posledních tisíc let, tak vždycky to bylo jako lidi chvilku se tam snažili jako dostat, chvilku tam byli, pak zase ustoupili, protože buď bylo blbý klima, nebo blbý politický klima. Jo. A tak ta Šumava je prostě tak furt jako na hranici toho té divočiny a té kulturní krajiny. A já si myslím, že dneska je to vlastně šance, protože my tu Šumavu máme nějak zabydlenou, ta infrastruktura existuje, lidi tam jsou, dostanou se tam, můžou si to užívat, můžou tam žít, ale zároveň my ji úplně nepotřebujeme pro tu primární produkci. Už tam nepotřebujeme dělat sklo, nepotřebujeme tam vyrábět prostě dřevo a housle. Na to není, i když je velká, tak na to je zbytečně malá. Jo? To se dá udělat, to se dá sehnat i jinde. Jo. Takže si myslím, že stejně tak jako byly ty šance prostě po 30 letý válce, aby se zdivočila a ona trochu zdivočila,
po nějakých morových ranách, po druhé světové válce, Julius Komárek psal, velká šance pro Národní park Šumava, území vysídlený, divoký. Jo, takže vlastně já jenom jedu po té vlně a říkám si, teď je šance to udělat takhle. A pochopitelně budoucí generace s tím naloží podle svýho. No a co to podle tebe znamená pro lidi? No, já bych byl rád, kdyby to pro lidi znamenalo úplně to samé, co pro mě. Aby nejen, že tam mohli třeba chodit a relaxovat a užívat si jiný krajiny, jiný přírody, než mají jinde doma. Pro mě by bylo velký úspěch, kdyby ty lidi, kteří do toho chodí, si říkali, no jo, ono to takhle má být. Takhle to funguje vlastně správně. Takhle je to zdraví. Jo. Pavle, ty jsi zvyklý na lecos ze Šumavy. Od lidí jsi z toho slyšel hodně, ale když ti někdo řekne, že jsi pěkný pařez, tak to ti zase až tak nevadí vlastně. Víte, de facto pochvala pro tebe. Je, protože jsem blázen do pařezu. A je to trošku jako proti, že jo, ochranář přírody a má rád pařezy. Já mám rád proto, protože v nich odečítám ty letokruhy a zjišťuju, jak jsou ty jednotlivý stromy starý, a když jich odečtu dost, tak zjistím, jak je celý ten les starý. A když je sečtu hodně, jako už jich má přes 17 tisíc, tak vím, jak to na té Šumavě vlastně funguje v tom lese. Protože to je databáze informací. 17 tisíc pařezů už je prozkoumal. 17 500. To je neuvěřitelné. Jo, je to dobrý. To znamená, když přijdeš někam na dovolenou, tak hned jako se vrhneš taky jako na pařezy, jo, v lese? Jo, když tam jsou. Tak, <jo. laughs> tak jsi šťastný. Tak jsem šťastný. No, ty jsi takový opravdu zvláštní muž, protože ty jsi teda pařezolog, zároveň máš v Národním parku ty svoje náměstky, tiskovýho mluvčího a máš i svýho dabéra. A to jsem já. Že jo, protože... jo, to je vlastně pravda, protože Honza Dvořák, náš tiskový mluvčí, napsal tu knihu 30 let Národního parku a já tam mám takový ten úvodní krátký vstup a ty jsi mě tam četl. No, ty tam máš spoustu citací té knížce a já jsem vlastně tyhle ty přímý řeči za tebe načítal. No. Tak díky, to je krásný. Ale myslím, že tahle knížka se teda povedla. Můžeme udělat reklamu? No samozřejmě. No, kdo by si chtěl ještě koupit, už jsou to poslední knížka. Protože si fakt myslím, že Honzovi se moc povedlo ty těžký témata, takový ty fakt jako střetový a dlouho plný emocí, napsat takovou tou reportážní lehkou formou, s lehkým nadhledem. A vlastně se to dá číst normálně jako příběh. To můžu potvrdit, protože jsem teda díky té práci měl možnost se s tou knížkou seznámit. A je to opravdu psaný takovým lehkým pérem pro lajky. Prostě jsem tomu rozuměl. To se mi líbilo. No teď, jak jste to namluvili, tak kdo si to bude chtít poslechnout, tak si to užije, protože je to asi 10 hodin. Ne? No a přibližně tak, no. Tak na pokračování prostě. To je Honze Alexandr Dima. Tak jsem zvědav, Pavle, co to udělá. V příštím životě si o tom povíme. Já se na to těším. Protože to chce čas tohleto. V příštím životě si dáme zase jednou zubní nocoviště. Tak jo, Pavle, gratuluju k narozeninám. Jo, díky moc. Gratuluju taky samozřejmě především Šumavě, Národnímu parku 30 letům, které oslavil nedávno. HKáčko 60 let, bylo toho hodně. Letem světem jsme to trošku probrali a jsem rád, že jsi byl naším dnešním hostem. Díky. Rád jsem tě viděl. Já taky. Čau. Ahoj. Naším dnešním hostem byl ředitel Národního parku Šumava Pavel Hubený. No a příště zase sáhneme někam úplně jinam. Kam? Nechte se překvapit. Naschledanou.